Obec Knapovec se nachází v okrese Ústí nad Orlicí a je součástí klidné krajiny východních Čech. Leží v příjemném venkovském prostředí, které nabízí dostatek prostoru pro klidný život i odpočinek v přírodě. Okolí obce je tvořeno lesy, loukami a místními cestami, které jsou ideální pro procházky, cyklistiku i volnočasové aktivity. Knapovec si zachovává svůj tradiční venkovský ráz a přátelskou atmosféru, kterou oceňují místní obyvatelé i návštěvníci. Díky své poloze poskytuje obec dobré spojení s okolními městy a obcemi a zároveň nabízí únik od každodenního shonu. Místní život se zde odvíjí v klidném tempu s důrazem na komunitu a vzájemné vztahy. Knapovec je místem, kde se snoubí klid, příroda a sousedský život typický pro region Ústecko-Orlicka.